Takže lidi, dneska vám ukážu můj draft a do komentářů mi můžete napsat, co na něj říkáte. Takže jako brankáře si dáme Petra Čecha, jako levýho obránce si dáme Roberta Carlose, střed tady dáme Paula a tady dáme Balance, protože já bych chtěl, aby ta obrana byla celá jakože z ikon. Tady střed, tady si dáme Zidana, sem si dáme Makeleho a sem si dáme Ronaldinha. Levý křídlo bych dáme Rafaela, na střed dáme Kyliana Mbappého a pravý křídlo bude Lionel Messi. Doufám, že se vám tady to líbí a že mi to i, jakože doufám, že se vám tady to líbilo a zatím čau.